Tak jo, dobré ráno. Dneska spolu máme poslední přednášku v tom minibloku, který se týkal signalizace v nervovém systému. A v té dnešní přednášce se pokusím pomocí takového výhledu do farmakologie a farmakoterapie ilustrovat, proč jsme si říkali všechny ty věci, které jsme si říkali v těch předchozích třech nebo čtyřech přednáškách. Takže neberte tu dnešní přednášku tak, že se naučíte farmakologii nebo že se naučíte léčit některé nemoci, to ještě asi ne. Nalistujte si to, ano. Ale mělo by to sloužit k tomu, abyste snad získali nějakou motivaci a pochopení, proč si říkáme tu spoustu těch teoretických věcí, protože ve výsledku to má úplně ta znalost těch principů, má potom dopad na reálnou léčbu pacientů a pacientek. Neváhejte se ptát, protože já budu hodně navazovat na to, co už jsme si říkali v těch předchozích přednáškách a rozumím, že jak jsou ty přednášky poměrně blízko za sebou, takže třeba ne všechno máte úplně v aktivní paměti ještě, to jistě přijde, tak se klidně zeptejte, když něco vám nebude úplně jasné, jak se to propojuje dohromady, protože smyslem té dnešní přednášky je to opravdu propojit. Jo? Pokud to se nepovede, tak ta přednáška je trošku zbytečná. Začneme látkami, které se váží na ten dost možná funkčně nejdůležitější jontový kanál, o kterém jsme mluvili, pro přenos informace v nervovém systému. A to je jaký? Hodně jsme o něm mluvili a je potřeba pro vznik akčního potenciálu. Dobře, ale ještě něco? Těch sodíkových kanálů je spousta. Napětivě řízený sodný kanál. Těch je taky víc typů, ale zajímají nás napětivě řízené sodíkové kanály. Bez nich při jejich zablokování se nemůže šířit akční potenciál a tím pádem není možné šířit signál v nervovém systému, protože bez akčního potenciálu není přenos na synapsy a tak dále. My jsme si říkali o jedné látce, která je přírodní látka a která blokuje ty napětivě řízené sodíkové kanály. Vzpomene si někdo? Tetrodotoxín, výborně. Tetrodotoxín jako velmi toxická látka, která dokáže buď to zvíře, které sežere tu rybu, anebo člověka, který sní nesprávně upravené maso, tedy by fugu, čtverzubce, zabít. Tetrodotoxin se klinicky k žádné léčbě nepoužívá, ale používáme, a všichni jste se pravděpodobně, nebo téměř všichni jste se setkali s látkami, které ty napěťově řízené sodíkové kanály blokují, a to jsou lokální anestetika. Lokální anestetika, to znamená to, co vám píchnou u zubaře, když vám trhají zub, nebo vrtají, kde to hodně bolí, nebo na cokoliv dalšího, působí tak, že se váží na napěťově řízené sodíkové kanály a blokují je. Ta logika zatím je celkem zjevná, když zablokujeme šíření akčního potenciálu v daném nervu, protože tady se bavíme samozřejmě o působení v periferním nervovém systému, to znamená, tady to není tak, že bychom ta lokální anestetika nějakým způsobem dopravovali do mozku. Většina z nich neprostupuje přes hematoencefalickou bariéru, to znamená, nemá žádný takovýhle efekt mozku, ale má efekt periferně, takže když vám budou šít prst nebo hlavu nebo cokoliv, tak to opíchnou tím lokálním anestetikem a tím zabrání šíření vzruchu z toho místa dál. A proto fungují jako lokální anestetika, to znamená zabraňují anestetika, to znamená zabraňují vnímání z toho daného místa. Jsou lokální, protože působí lokálně, pak máme také centrální neboli celková anestetika, o kterých si řekneme potom u trochu jiných proteinů a receptorů. Tím prvním lokálním anestetikem, které bylo objeveno a dneska už moc není používáno jako lokální anestetikum, byť je pořád součástí
lékopisu, to znamená je pořád legální anestetikum, ale už se moc nepoužívá. Je látka, která je z Jižní Ameriky a je izolována z takového keře a jmenuje se kokain. Kokain má poměrně významné lokálně anestetické účinky, ale protože většina z vás slyšela o kokainu jako o stimulantu a dneska bohužel o těch takzvaných drogách si moc říkat nebudeme, ale příští rok si o nich řekneme docela hodně v celé jedné přednášce. Tak ale většina z vás slyšela o kokainu jako o látce, která se užívá rekreačně nebo zneužívá, jak tomu budete chtít říkat, jako stimulant. Ty stimulační účinky kokainu nemají vůbec nic společného s těmi lokálně anestetickými. To znamená, kokain jako většina látek má prostě více účinků úplně jinými mechanismy a ten lokálně anestetický účinek je odpojený od toho stimulačního účinku. Jo? Takže můžeme mít, když budu dál to rozvíjet, tak můžeme mít látky, které mají ten stimulační účinek kokainu a nemají ten lokálně anestetický. A stejně tak máme látky, které mají ten lokálně anestetický účinek kokainu, ale nemají žádné stimulační účinky. A to jsou právě ta lokální anestetika, se kterými jste se pravděpodobně setkali jako pacienti, pacientky u zubaře nebo kdekoliv jinde. Ale protože tím prvním anestetikem byl kokain, tak většina z nich, nebo prakticky všechna z nich, ještě končí na kain. Jo, vlastně ty firmy, které vyvíjely ty nové látky, které nemají ty centrální účinky kokainu, ale mají ty lokální anestetické, tak pořád to ukončili na kain, aby se to odkazovalo na ten kokain. Těch lokálních anestetik existuje teda celá řada. Možná znáte prokain, novokain, lidokain, je jich celá řada. Máte uvedený taky v té tabulce nějaké, které by bylo možná dobré aspoň trochu znát. Každopádně, když to končí na kain, tak to pravděpodobně bude lokální anestetikum. To, co je poměrně zajímavé, je, že ta lokální anestetika působí tak, že tady blokují ten por toho napěťově řízeného sodíkového kanálu. Víte, že tam jsou nějaké ty záklopky, které nejsou doopravdy záklopky, ale to jsme si říkali. Ale ta zajímavá věc z hlediska, řekněme, vývoje nových lokálních anestetik je, že oni se váží zevnitř té buňky. Oni teda nejdřív musí proniknout do toho axonu a pak se zevnitř naváží do toho póru a zablokují ho. K tomu, aby ten pór mohli ale zablokovat, tak musí být pozitivně nabité. Musí mít pozitivně nabitý dusík. Čili všechny mají pozitivně nabitý dusík, nebo jsou to nějaké terciální amíny, které se potom nabijou díky pH. Teď, když se zamyslíte nad těmahle dvěma vlastnostma, které potřebujeme od lokálního anestetika, to znamená, musí proniknout dovnitř do axonu a navázat se zevnitř a zároveň musí být pozitivně nabité. Je to nějaký problém? Nebo mohl by to být nějaký problém? Přesně tak, tyhle dvě vlastnosti jdou vlastně proti sobě. Protože pozitivně nabité látky, jonty, velmi špatně nebo vůbec nepronikají membránou, ale my potřebujeme, aby to bylo pozitivně nabité, protože jinak se to nenaváže tam, kam to potřebujeme, aby se to navázalo. Jo, takže to je jenom taková ukázka toho, jak někdy ve farmacii nebo farmakologii je těžké vlastně propojit různé vlastnosti látky a velmi často se to řeší tak, že máme sice pozitivně nabitý dusík někde, ale pak na něho navěsíme nějaké hodně lipofilní, nějaké hodně hydrofobní věci, aby vlastně ta lipofilní část to vtáhla dovnitř do buňky, aby se tam ta látka dostala. Tak jenom, že to je taková zajímavá věc, jak nadizajnovat tu molekulu, aby splňovala dvě protichudné vlastnosti. Tak, protože napěťově řízené kanály, sodíkové kanály, nejsou zdaleka jenom v axonech nervových buněk, ale říkali jsme si, že jsou taky důležité pro vzrušivost nějaké jiné tkáně. Výborně, chtěl jsem říct svalu, ale zejména teda srdečního svalu, nebo ono se to týká samozřejmě i kosterního svalu, ale ta lokální anestetika z tohohle důvodu, protože ty napěťově řízené sodíkové kanály jsou potřeba i pro šíření vzruchu v srdci, se používají také jako antiarytmika. To znamená, pokud vedení v srdci, to elektrické vedení v srdci nefunguje tak, jak má, tak my můžeme použít, tady se používají ty lokální anestetika intravenózně, a podá se to lokální anestetikum a tím, že utlumí to vedení v srdci,
tak některé typy arytmií, zejména tam, kde to vedení je příliš rychlé nebo se vede nějakými špatnými cestami, tak se může utlumit a může teda může vyřešit nějakou i třeba poměrně závažnou arytmii. Tak jenom, že jedním mechanismem, to znamená blokádou napěťově řízených sodíkových kanálů pomocí lokálních anestetik, můžeme jednak zablokovat vedení v nervu a můžeme taky snížit nebo zablokovat vedení v srdečním převodním systému a tím vyřešit nějakou zásadnější arytmii. Tak, to je farmakologie napěťově řízených sodíkových kanálů. Máte k tomu nějaký dotaz? Ano? To se zajistí přiměřenou dávkou. Což platí skoro u všech léků. Prostě, když dáte toho léku moc, tak většinou to způsobí nějaký problém. Tak, dobře. Můžeme se posunout dál, ale neposuneme se příliš daleko dál. Teď se budeme bavit o látkách, které ovlivňují vztah svalu. Zejména tedy jeho excitaci, aby vůbec teda se ta kontrakce zahájila, a pak si řekneme možná ještě nějaké další. Teď se budeme bavit o látkách, které zasahují do iniciace svalové kontrakce. Tyhle ty látky se obvykle používají k tomu, aby člověka zrelaxovali. A když říkám zrelaxovali, tak tím nemyslím, že se člověk usadí do pohodlného křesla a pustí si hudbu a uvaří si čaj, nebo já nevím. Ale zrelaxovali se tím myslí tak, že v podstatě sníží svalový tonus, respektive, jak uvidíme za chvilku, některá ta svalová relaxancia způsobí to, že úplně paralyzují všechny svaly. K čemu se tohleto hodí, úplně paralyzovat člověka kompletně, aby se nemohl hýbat? No, hodí se to v několika situacích. Ta jedna situace, která je poměrně častá v medicíně, je při velkých chirurgických výkonech, ať už ortopedických, nebo i v břišní chirurgii, nebo prostě velké chirurgické výkony, protože i když je člověk v anestézii, v celkové anestézii, tak ta celková anestézie je málo kdy tak silná, aby dokázala zablokovat různé obranné reflexy. To znamená, když ten chirurg v tom břiše za něco začne tahat, tak i když člověk nic necítí, tak bude mít tendenci zatínat svaly a v podstatě jakoby se bránit proti tomu, co se tam děje, což jsou prostě třeba na míšní úrovni reflexy, to znamená, oni vůbec nejdou do centrálního nervového systému, jo, ten člověk spí, vůbec o ničem neví, ale tomu chirurgovi to dělá problém, protože se mu tam zatínají nějaké svaly. Jo, velmi často je to v ortopedii, kde prostě dělají vlastně velmi rozsáhlé výkony na svalech, šlachách a tak dál. A tam je prostě problém, když vám ta noha nebo něco se jako zatíná, tak je to těžký pak tam s tím pracovat. A proto u těch velkých chirurgických výkonů se používají ta svalová relaxancia, která prostě úplně paralyzují všechny svaly, a tím pádem s tím pacientem je možno dělat cokoliv, aniž by mohl ty svoje svaly ovládat. Tohle ale samozřejmě má sebou nese jeden problém. Když úplně paralyzujeme svaly u člověka, tak jaký je tam problém? Bavíme se o kosterním svalstvu. Jo? Paralyzujeme kosterní svaly. Tak co tam je za problém? Výborně. I dýchací svaly, zejména tedy bránice, jsou příčně pruhované, jsou kosterní svaly. A budou relaxované úplně stejným způsobem. Takže samozřejmě s takovým pacientem, pacientkou je potřeba dýchat, je potřeba ho uměle ventilovat. Jakým způsobem ta svalová relaxancia, a teď se bavíme tady o těch periferních svalových relaxancích, které působí v periferii a působí úplnou paralýzu, jakým způsobem fungují? No, fungují dvěma základními způsoby. A jak uvidíte, tak ty dva způsoby vypadají, že jdou úplně proti sobě, že jsou úplně opačné ty mechanismy, ale ve výsledku vedou k tomu samému. Ta první skupina svalových relaxancí se jmenují nedepolarizující svalová relaxancia. Čili nevedou k depolarizaci té membrány, ale přitom zablokují svalový vztah. Jak si myslíte, že by tohle to mohlo fungovat? Tyhle látky zablokují svalový vztah v kosterním svalu, ale žádným způsobem neovlivňují nějaké elektrické vlastnosti toho svalu. Zablokují ty sobné nervové kanály, aby při příchodu na bak
Dobře, OK, to by taky byla jedna z možností, ale to, ne, to by nefungovalo, čili lokální anestetika by tohle neudělala a pravděpodobně by byla potřeba nějaké úplně obrovské reakce. Ale dobrý nápad, takže šlo by to zablokovat na úrovni teda těch iontových kanálů, které způsobují tu depolarizaci. Ale ještě když se podíváme o úroveň výš, tak k tomu, aby se kosterní sval stáhl, tak potřebujeme, co je tím prvním signálem, tím... To je až ten poslední signál, řekněme, jo? Ale ten první signál, který říká vůbec svalu, teď se stáhni, je... Akční potenciál je uprostřed. Výborně, tím signálem pro většinu, nebo pro všechny kosterní svaly je, že nervovým vláknem přijde signál, který se přenese na sval kde? Ve struktuře, která se jmenuje? Nervosvalová ploténka. A tím mediátorem v nervosvalové ploténce, jak jsme si už říkali mnohokrát, je acetylcholín. A jaké má receptory acetylcholín v nervosvalové ploténce? Ještě někdo zezadu? Jaké má receptory acetylcholín v nervosvalové ploténce? Ano, nikotinové a acetylcholinové receptory. Dobře. Takže ta nedepolarizující svalová relaxancia působí jako antagonisté na nikotinových a acetylcholinových receptorech. Čili naváží se na ten receptor, ale nespůsobí jeho otevření. Jsou to antagonisté nikotinových a acetylcholinových receptorů. Tyhle ty látky byly jako mnoho jiných látek nejprve nalezeny v přírodě, nebo respektive byly poprvé nalezeny, jak to říct, řekněme lidovou vědou, nebo něco tak. Prostě přišly k nám od původních amazonských kmenů, které si všimly, že některé extrakty z některých rostlin jsou schopny kompletně paralyzovat. Nevíme, jestli nejdřív si všimli, že paralyzují zvířata nebo lidi, to je těžko říct. Nicméně tomuhle extraktu říkali ty kmeny curare. A v podstatě ta původní látka, která teda byla objevena, dneska už existuje v mnoha různých modifikacích, se jmenovala tubocurarin. To znamená, curare je ten extrakt a tubocurarin jeho hlavní účinná látka. A ta tady funguje jako antagonista na nikotinových a acetylcholinových receptorech a pokud ji podáme pacientce, tak způsobí paralýzu všech svalů, všech kosterních svalů. Protože samozřejmě ten signál se nemůže přenést přes nervosvalovou ploténku. Dneska, jak jsem říkal, existuje spousta jiných derivátů, protože tubocurarin jako takový působí poměrně hodně dlouho. To znamená, že musíte velmi dlouho čekat a pořád toho pacienta ventilovat, než ten účinek přejde. Takže dnes už existují mnohem kratší působící deriváty, syntetické, jako pankuronium, atrakuronium a tak dále, které působí kratší a tím pádem jsou vhodné i třeba pro kratší výkony, kde pak nemusíte toho pacienta dlouho ventilovat, ale on se vlastně začne vlastně hýbat, nebo ten paralyzující účinek prostě přejde po nějaké kratší době. No, takže zase i v té tabulce máte nějaké další názvy, ale spíš je to pro vaše informace, abyste viděli, že existují. To jsou tady nedepolarizující myorelaxancia, periferní. Ale celkem nelogicky nebo kontraintuitivně máme taky látky, které působí úplně opačně, jmenují se depolarizující myorelaxancia, ale způsobí taky to samé, způsobí taky paralýzu. Depolarizující myorelaxancia. A ty tedy nejsou antagonisty na těch nikotinových a acetylcholinových receptorech, ale jsou naopak agonisty na nikotinových a acetylcholinových receptorech. To znamená, naváží se na ty receptory, naváží se na ně často s nějakou lepší afinitou a lepší účinností než acetylcholín
Ale to, co je nejdůležitější, je, že je nerozkládá acetylcholin esteráza, nebo je rozkládá podstatně pomaleji acetylcholin esteráza než, než acetylcholin. To znamená, že oni se naváží na ty receptory, lépe je aktivují většinou, ale hlavně tam mnohem déle vydrží na tom receptoru. Nejsou tak rychle odstraněny. Co tohle to způsobí? Na začátku to samozřejmě způsobí depolarizaci toho svalového vlákna a způsobí to vlastně začátek svalové kontrakce. Nicméně, když nějaké to depolarizující myorelaxans podáme, tak to nevede k tomu, že ten člověk začne hýbat rukama, nohama. Jo? To se vůbec neděje, protože aby došlo k těm makroskopickým pohybům svalů, tak ty kontrakce jednotlivých těch vláken musí být velmi přesně koordinovány. Není možné, aby se každé stahovalo náhodně podle sebe, ale to, abychom mohli udělat ten jeden koordinovaný pohyb, tak spousta různých nervů musí velmi přesně ve přesných okamžicích začít pálit, aby teda ten makroskopický pohyb vznikl. Když podáme depolarizující myorelaxans, tak žádná koordinace tam není. Ta svalová vlákna se vlastně začnou stahovat všude možně bez jakékoliv koordinace. To znamená, v tuhletu chvíli u toho člověka maximálně můžeme vidět něco, čemu se říká fascikulace, což jsou takové jemné záchvěvy těch svalů. Může to být vidět prostě pod kůží, jak ty svaly se tak jako třepou trošku a pak se najednou třepat přestanou a jsou paralyzované. Jak se tohle to stane? Jak se stane, že když všechno máme tak, jak má být, máme agonistu na nikotinových a celochonivých receptorech, máme depolarizaci membrány, všechno by vypadalo jakože je v pořádku. Zkusil by někdo vymyslet, proč dojde k té paralýze? On sice jakoby sedí na tom receptoru déle, to je pravda, ale on ho pořád aktivuje. Jo, to znamená, že to by samo o sobě paralýzu nespůsobilo. Jo, ten nikotinový acetylcholinový receptor zůstává pořád otevřený. Ale vzpomeňte si, že k tomu, aby se tahle ta depolarizace z té nervosvalové plotenky šířila po tom celém vláknu a způsobila opravdu kontrakci, tak je potřeba ještě něco jiného. Ta nervosvalová plotenka sama o sobě, ty nikotinové receptory sami o sobě nespůsobí depolarizaci toho celého vlákna. Třeba ještě něco jiného k tomu. O čem už jsme i dneska mluvili. Aby se ten vzruch šířil po tom vlákně, tak potřebujeme... To ještě nevíme. Potřebujeme? Výborně, potřebujeme napětí vyřízené sodíkové kanály. Jo? Ta depolarizace vznikla na nervosvalové plotence, ale zůstala by tam a nic dalšího by se nedělo. Jo? Ale tím, že tam máme zase podobně jako u toho nervového vlákna, máme tam naskládané ty napětí vyřízené sodíkové kanály, tak ty rozšíří tu depolarizaci na celé to vlákno, aby se celé stáhlo, aby se dostatečně depolarizovalo, otevřely se všechny ty vápníkové kanály a tak podobně. Jo, dává to smysl? Potřebujeme napětí vyřízené sodíkové kanály. A ty mají jednu vlastnost, kterou my tady v tomhletom, u těch depolarizujících myorelaxancí využijeme. Co je taková ta jejich zvláštní funkční vlastnost? Že se po chvíli sami od sebe inaktivují. A my jsme si řekli, když jsme se bavili o akčním potenciálu, že k tomu, aby se po té inaktivaci zase vrátili zpátky do toho stavu, že se můžou znovu otevřít, tak je potřeba co? Je potřeba repolarizace. A teď si představte, že na té nervosvalové plotence máme dlouho účinkující agonisty na nikotinových receptorech, které pořád depolarizují tu membránu. Sice ji depolarizují jenom tady, ale pořád ji depolarizují. Tak co se stane je, že ty napěťově řízené sodíkové kanály, které by jinak měly tu depolarizaci tady rozvést do zbytku toho vlákna, tak se na začátku opravdu depolarizují, způsobí nějaké malinké kontrakce, ale po chvilce se zavřou, inaktivují. A čekají na to, až se ta membrána znovu repolarizuje, aby se znovu zase mohly otevřít. Ale to se nestane, protože tady máme dlouho depolarizující látku, která tam sedí pořád na tom receptoru a drží tu membránu, aby byla pořád depolarizovaná. A tím se ten sval přestane stahovat a jakýkoliv signál, který potom přijde z toho nervu, tak už nemá žádný účinek, protože ta membrána vlastně už na to nedokáže reagovat. Ano.
Co se týče těch fascikulací, tak jo, jako jo, no. Ale ten vlastně mechanismus zatím je hodně, hodně odlišný. No. A tady nedojde k žádné hypertermii, protože vlastně to vylévání toho vápníku se po chvilce zastaví taky, protože jakmile nemáme ty další depolarizační vlny, tak se zastaví to vylévání vápníku a ten sval je úplně ochablý. Jo? Není stuhlý, jako u té maligní hypertermie, ale tady je úplně ochablý. Já vám řeknu jedno depolarizující myorelaxans, které je používáno velmi často, a i když existují nějaké jiné, tak ty jsou používány podstatně méně. Jmenuje se succinylcholín. A je to opravdu succinylcholín, není na tom nic jiného. Succinylcholín a succinylcholín teda s velkou účinností aktivuje nikotinová celocholinové receptory. Nicméně je poměrně rychle degradován v tom těle. Jo, já jsem říkal, že jako si ho acetylcholinesteráza moc nevšímá, to je trochu pravda, ale jiné enzymy ho nakonec poměrně rychle během několika minut rozloží. Takže ten succinylcholín, na rozdíl od třeba tubokuradinu, je velmi krátce působící myorelaxans. A používá se na velmi krátké výkony, typicky se používá v intenzivní medicíně, řekněme, pro intubaci, to znamená pro zavedení takové té endotracheální rourky právě kvůli umělé ventilaci nebo kvůli čemukoli dalšímu, tak tam asi si dovedete představit, že i když je člověk bezvědomý, tak když začnete strkat trubičku do krku, tak která je takhle tlustá, tak je to poměrně dost nepříjemné a ten člověk se brání, i když je třeba v nepříliš hlubokém, ale bezvědomý. Takže se použije to myorelaxans, které na krátkou dobu toho člověka zrelaxuje, na pár minut. Zasune se tam ta rourka a pak se může začít ventilovat a už je to lepší. Takže na krátké výkony, kde je potřeba ta myorelaxace, tak se používají depolarizující myorelaxanci, ano. Protože nejde k tomu rigoru, když teda ta membrána je furt depolarizovaná a periodicky by se to retikulálně. Ona je furt depolarizovaná jenom tady. Takže ty kanály, to jsou dál od toho jakoby nervu, tak se repolarizují sami akorát ten... Přesně tak. Přesně tak. Ten zbytek membrány se normálně repolarizuje, ale ta depolarizace zůstává vlastně jenom v okolí té nervosvalové plotenky. To znamená, vlastně je vypnutá jenom ta nervosvalová plotenka, respektive ta membrána kolem ní. A zbytek toho svalu se normálně repolarizuje, všechno se vrátí zpátky. Tak, nějaké dotazy k periferním myorelaxancím, depolarizujícím, nedepolarizujícím? Jo, teďka snad se vám začíná to skládat dohromady, proč jsme si všechny ty jednotlivé věci, ty jednotlivé vlastnosti těch věcí říkali, protože je pak můžeme využít léčebně. Kromě periferních myorelaxancí existují také centrální myorelaxanci. Ale ta působí úplně jiným způsobem a mají úplně jiné efekty. Zatímco ta periferní myorelaxancia vedou k úplné paralýze svalů, to znamená, člověk nemůže ani dýchat, natož tak hýbat se nebo cokoliv dalšího, tak ta centrální myorelaxancia v podstatě jenom snižují svalový tonus. Jo? Celou dobu, i když teďka sedíte a jakoby ty svaly máte jakože vypnuté, tak je nemáte vypnuté. Do těch svalů jdou pořád nějaké signály, které udržují tonus toho svalu, protože jinak byste se zhroutili na té židli, což se neděje. Takže většina svalů, které teďka máte, i když je jakoby nepoužíváte, tak jsou pořád udržovány v nějakém tonu, v nějakém napětí. A tenhle ten tonus někdy může být příliš velký z nějakého důvodu. Typicky se stává, když má někdo Hexenčus, prostě má nějaký výhřez plotenky nebo nějaké dráždění nervového kořenu, který vychází z míchy, tak ta bolest způsobí, že se většinou lokálně, ale často na velkém kusu zad, vlastně prudce zvýší ten svalový tonus, protože reflexivně se vlastně snaží ten svalový korzet ubránit tu část, která nás bolí, kde je nějaký problém. Ale tohle vede ještě k většímu problému, protože jakmile ty svaly stuhnou, tak pak s tím nějakým skřípnutím toho nervu vlastně nejde nic dělat, protože všechny ty svaly kolem jsou prostě stuhlé. Jo, možná s tím někdo máte zkušenost nebo nemáte, nebo jste viděli někoho s ústřelem a jako, jak je to bolestivé a že má opravdu ty záda stuhlé a nejde vlastně s tím něco dělat. Takže tady můžeme použít ta centrální myorelaxancia, která utlumí na centrální úrovni, to znamená z centrálního nervového systému, utlumí tady tyhle ty signály, které zvyšují ten svalový tonus
A jednak můžou trošičku povolit tu bolest, která je pak způsobená často tím svalovým spazmem, a můžou třeba i vyřešit, pomoct vyřešit ten problém. Jo, takže je to úplně, i když všemu říkáme myorelaxancia, tak se jedná o úplně odlišné fungování, úplně odlišné efekty. Jak fungují ta centrální myorelaxancia? Většina těch, které se používají, fungují tak, že aktivují GABA receptory. Řekli jsme si o GABě, že to je inhibiční neurotransmiter v centrálním nervovém systému. A když tedy budeme ty GABA receptory aktivovat, tak budeme tlumit všechno ostatní, co v tom centrálním nervovém systému probíhá. Jo? Když jsem vám říkal, že je důležité si uvědomit, každý neurotransmiter má svůj vlastní nebo má několik různých okruhů a je potřeba mluvit o tom, které okruhy jsou aktivované a které nejsou, tak samozřejmě u té farmakologie my tohle udělat nemůžeme. My nemůžeme zamířit ten lék jenom do toho jednoho nervového okruhu, který nás vlastně zajímá. My když podáme lék, tak působí prostě všude. To znamená, když podáme agonistu na GABA receptorech, tak se naváže na všechny GABA receptory, které tam jsou, a utlumí ten centrální nervový systém. Asi nejčastěji používaná centrální myorelaxancia jsou benzodiazepíny. Benzodiazepíny možná znáte, diazepam, lorazepam, vždycky končí na zepam, existuje jich asi 30 různých druhů. Ale o diazepamu jste asi pravděpodobně slyšeli většinou. Jo? Alprazolam, aha, ten nekončí zrovna na zepam. Alprazolam, existuje jich prostě celá řada. Jak fungují benzodiazepíny? Benzodiazepíny jsou agonisty na GABA-A receptorech. Znamená, váží se na GABA-A receptory a aktivují je. GABA receptory ze včerejška víme, že jsou co? Jak fungují GABA receptory? Jsou to chloridové kanály, ligandem řízené chloridové kanály, a ty benzodiazepíny je otevírají. To, co je docela zajímavé, je, že benzodiazepíny jsou allosterickými agonisty. To znamená, oni se neváží na stejné místo jako GABA, váží se úplně jinam na tom kanálu. Ten kanál je poměrně hodně komplikovaný, má spoustu podjednotek. A jak uvidíme ještě dneska během té přednášky, tak se na tyhle kanály váže kdeco. Spousta různých věcí se váže na různá místa na tom kanálu a otevírá ho. Takže benzodiazepíny jsou jedny z nich. A v závislosti na dávce, a to je důležitá věc, způsobí inhibici centrálního nervového systému. To znamená, při velmi nízké dávce působí myorelaxačně, i vlastně psychologicky relaxačně, snižují úzkost, jo, prostě utlumují postupně ten centrální nervový systém. Když tu dávku zvýšíme, tak působí hypnoticky. Když dáme jich víc, tak to působí až k tomu, že ten člověk usne. Když dáme ještě větší dávku, tak způsobíme anestézii, celkovou anestézii. Že člověk teda upadne do velmi hlubokého stavu, de facto komatu, a nevnímá nic kolem sebe. Takže působením na ty GABA receptory v závislosti na dávce můžeme způsobit mírný útlum centrálního nervového systému, to znamená třeba jenom útlum svalového tonu a člověk je tak jako víc v pohodě. Anxiolýzu můžou působit hypnoticky ve vyšších dávkách, až potom anesteticky. A na všechno tohle si ty benzodiazepíny používají. Ne vždycky úplně stejné, ale můžeme je použít v závislosti na dávce. Ještě si to potom možná řekneme v jiné podkapitolce. Aby to nebylo líto GABA-B receptoru, tak máme také agonistu GABA-B receptoru, který se používá jako centrální myorelaxans, který se jmenuje baklofen. Který je tedy agonistou na GABA-B receptorech. Používá se velmi podobně jako ty benzodiazepíny, i když ten teda nemá ty ostatní účinky hypnotické a tak dál, ten opravdu je jenom myorelaxační.
A může se používat u těch některých algických syndromů zad nebo tak, ale často se používá u onemocnění, které, u kterých je větší spasticita, to znamená, kde je větší pohotovost k nějakým, ne až tak křečím, ale spíše stahu svalu a zvýšeném svalovém tonu. Takže třeba u některých vývojových poruch, kde dochází vlastně k nadměrně vysokému svalovému tonu, tak ten baklofen může pomoct trošičku vlastně uvolnit ty svaly, aby člověk se mohl normálně hýbat. Jo, takže ten baklofen, byť působí jakoby podobně, tak má trošku jiné indikace a jinak se používá. Tak, máte nějaké dotazy tady k celé té části svalových relaxancí? Ne. Tak v tom případě opustíme svaly a nervy a podíváme se, co můžeme, jak můžeme zasahovat do signalizace pomocí všech těch molekul, které jsme si říkali, v kardiovaskulárním systému. Když se podíváme na to, jak můžeme ovlivňovat fungování kardiovaskulárního systému, zejména skrze katecholamíny, ale nejenom. Když jsme si říkali o... Máte dotaz nějaký? Nebo poznámku? Ne? Když jsme si říkali o signalizaci, nebo respektive o receptorech katecholamínů, zejména adrenergních receptorech, tak téměř u každého toho receptoru jsme si řekli, že má něco, že má co dočinění s kardiovaskulárním systémem, nebo tak plus minus. Takže se můžeme na ty jednotlivé receptory podívat a můžeme si říct, jak můžeme ovlivnit jeho fungování a jaké účinky to bude mít na organismus člověka. Když se podíváme na alfa 1 receptory, tak jsme si o nich říkali co? Že dělají, působí kde, co? Působí kontrakce hladkého svalu, dobře. To je jedna z jejich významných funkcí. Samozřejmě v centrálním nervovém systému mají nějaké další funkce, ale působí kontrakci hladkého svalu. A jejich hlavní místo, kde tohle to dělají, je hladký sval krevních cév. To znamená, jejich aktivace povede ke kontrakci hladkého svalu cév, ke stažení té krevní cévy, což lokálně prostě způsobí jenom stažení krevních cév. Systémově, pokud je podáme, tak to způsobí co? Zvýšení krevního tlaku. Výborně. A trošku jsme si říkali o tom, že takhle můžeme používat noradrenalin, který se preferenčně váže na ty alfa 1 receptory. V medicíně používáme, jsou situace, kde v medicíně chceme působit na ten alfa 1 receptor agonisticky, chceme ho aktivovat, a naopak antagonisticky chceme ho inaktivovat. Když jsme si říkali o tom krevním tlaku, tak tam jsme si říkali, že používáme noradrenalin, tady asi celkem není nic, co dalšího k tomu říct. Nicméně existuje zase situace, kdy chceme většinou lokálně krevní cévy stáhnout a je to zase něco, s čím naprostá většina z vás se setkala a pravděpodobně ty látky, ty agonisty alfa 1, o kterých teďka chci mluvit, i v životě používala. Možná hodněkrát. Zkusím někdo vymyslet, co to je za lokální vazokonstrikci, kterou chceme způsobit, aby nám pomohla od nějak... Dýchací cesty při astmatu, tam se dostaneme, není to tak, tam používáme trochu jiné agonisty. A na to berete nějaký léky? To myslím, že se stane samo od sebe. Ano? Dobrý nápad, ale tam se většinou používají antihistaminika, takže tam zasáhneme proti histaminovému systému. Určitě, tam se to většinou opíchne nějakým adrenalínem, ale taky dobrý nápad.
Ale říkám, že to je něco, co podle mě úplně všichni v životě jste sami si dali. Dát. Dát. Pardon, jenom? Dát. Ještě jednou? Dát, jakože vlastně já nevím, co jo. A já nerozumím tomu slovu, co říkáte. Let. Jo, let, jo, jo. No dobře, ale ten nepůsobí přes alfa 1 receptory. Ale taky tak funguje, ano? Výborně, spreje do nosu, když máte rýmu a všechny tady tyhle, ty, co jsou na ně reklamy v televizi, tak to jsou všechno alfa 1 agonisté, kteří působí lokálně na té sliznici, která je zanícená a je oteklá. Čím je oteklá? Je oteklá proto, že ten zánět, a o zánětu teď uslyšíte hodně, jak funguje, tak ten zánět způsobí vazodilataci a to je ten otok té sliznice. To znamená, ve všech těch sprejích proti rýmě jsou alfa 1 agonisté, kteří neudělají nic jiného, vůbec neřeší ten zánět, neřeší, co se tam děje, jaká je tam infekce, ale stáhnou ty krevní cévy. A tím na nějakou dobu, většinou jsou poměrně dlouho účinkující, tak tím na nějakou dobu oplasknou tu sliznici a vy zase můžete dýchat nosem. Jo? Takže tohle jsou alfa 1 agonisté. Já úplně nevím, které jsem vám tam dal. Jo. Často skončí na nějaký azolín, nebo metazolín, oxymetazolín, nafazolín. Když se podíváte na ty spreje, které máte doma, tak se tam můžete podívat, to jsou ty nejčastější. Oxymetazolín, nafazolín. To jsou všechno alfa 1, lokálně působící alfa 1 agonisté, kteří teda způsobí stáhnutí těch cév. Jaké implikace má tahle ta znalost, že teď víme, jak fungují ty spreje do nosu? Vy jste možná slyšeli, že se říká, a ono je to napsané i v tom příbalovém letáku všude, že se nemají dlouho používat. Většinou je tam napsáno, víte, jak dlouho se můžou používat? Jeden den, dva dny, sedm dnů. Myslím, že tam je většinou napsané tři dny, ale to je asi celkem jedno. Prostě jenom několik málo dnů, rozhodně ne sedm. Proč myslíte, že tohle je tam napsáno? Proč se nemůžou používat dlouhodobě? Protože neléčí ten zánět, to vlastně jako... Aha. Ano, ten zánět opravdu neléčí, ale ten zánět se vylečí sám. Jo? To tam jako málo kdo umře na rýmu, to se nestává. Jo? Ten zánět se sám vylečí, takže to není úplně ten hlavní problém. Ano. Ano. Přesně tak. U většiny receptorů, a velmi dobře je to popsáno u všech těch adrenergických receptorů, pokud je stimulujeme pořád, tak dochází k jejich desenzitizaci. A vy jste si možná i říkali v přednášce o receptorech spražených z G-proteiny, jak ta desenzitizace probíhá. A probíhá obvykle tak, že ten aktivovaný receptor aktivuje kinázu, která je schopná ho nafosforilovat, a ten na ten nafosforilovaný receptor, a teď se bavíme o receptorech spražených z G-proteiny, jo? Ne žádné tyrozin kinázové, jo? Ale ta kináza, která je aktivovaná, tak nafosforiluje ten receptor a na ten nafosforilovaný receptor se naváže protein, který zablokuje jeho funkci. Ten protein se jmenuje beta-arrestín. On se naváže na ten nafosforilovaný receptor a ukončí jeho aktivaci. Po delší době, pokud ta aktivace je dlouhodobá, tak dokonce vede k endocytóze toho receptoru a tím pádem množství těch receptorů na té membráně klesá. Tohle to se u těch adrenergních receptorů děje poměrně velmi rychle. A dovedete si představit, že pokud teda si delší dobu dáváte ten sprej do nosu, tak množství těch receptorů na těch hladkých svalech cév klesá. A po chvíli, když pak vysadíte ten sprej, tak ta sliznice, i když třeba ten zánět už se dávno vyřešil, tak ta sliznice znovu opuchne, protože ty hladké svaly cév už nereagují normálně na ty normální signály, které by je udržovaly v normálním tonu. Takže velmi často pak se stává, že ti lidi, kteří po týdnu nebo 14 dnech vysadí ten sprej do nosu, tak mají pocit, že mají pořád rýmu, protože jakmile ten sprej vysadí, tak zase ta sliznice opuchne, i když už to nemá nic společného s žádným zánětem, ale mají pocit, že mají pořád rýmu, takže co udělají? No začnou si ten sprej dávat znovu,
Jo? A samozřejmě mu ho musí dávat víc a víc, protože on působí méně. Takže je to svého druhu závislost, i když to není závislost ve smyslu nějakém psychologickém, nebo jak jsme si říkali, že by se aktivoval ten systém odměny, to s tím nemá nic společného, ale je to v podstatě čistě fyzická závislost na tom, že člověk si zvykne, že může dýchat nosem, akorát musí používat čím dál větší dávky na to, aby tohodle dosáhl. A tam jediná možnost je to prostě vysadit, což samozřejmě na nějakou dobu je velice nepříjemné, protože člověk má tu rýmu, se kterou ale vlastně nemůže nic dělat. Není to rýma, je to jenom prostě opuchlá sliznice. Tak, ano. Přesně tak, jakmile ta stimulace pomine, tak postupně se vrátí to množství receptorů na tu původní úroveň. Jo, ale trvá to prostě zase několik dní, což prostě je nepříjemné. Tak, to jsou lokálně používané alfa 1 mimetika, alfa 1 agonisté. Můžete se zeptat, no a nespůsobí tenhle ten oximetazolí nebo cokoliv ten spray zvýšení krevního tlaku systémově? U běžného zdravého člověka nespůsobí, protože to jsou látky, které se z té nosní sliznice v podstatě nevstřebávají. Jo, oni jsou často nabité a prostě nestřebávají se do toho systémového oběhu. Navíc ty dávky, toto množství tady těchto látek je poměrně malé, takže u běžného člověka nespůsobí žádný problém. Existují určité interakce s nějakými jinými léky, takže když člověk bere nějaké jiné léky, tak by si na to měl dávat pozor, ale to všechno, když tak najdete v příbalovém letáku. Dobře. Toho druhého alfa 1 agonistu, který se používá systémově, jsme si řekli, a to je noradrenalin. To znamená, když chceme zvýšit krevní tlak, tak dáme infuzi noradrenalinu ve velmi specifických případech, takže o tom už mluvit nebudu. Nicméně samozřejmě taky máme antagonisty alfa 1 receptorů. Ty použijeme kde? Co myslíte? Kde by se nám hodilo zablokovat alfa 1 receptory? Nebo jinak, jaký efekt to bude mít, když zablokujeme alfa 1 receptory? Vazodilataci, určitě. A z hlediska systémového? Vazodilatace, když v celém těle budeme dilatovat cévy, zejména teda arterie, sníží se krevní tlak. Takže alfa 1 antagonisté se používá jako antihypertenziva. Já jsem vám tam dal prazosin. Takže pomocí těch antagonistů, jako je třeba prazosin, můžeme velmi rychle a velmi napřímo snížit krevní tlak. Prazosin a alfa 1 antagonisté se nepoužívají na běžnou léčbu vysokého krevního tlaku. Čili na chronickou léčbu vysokého krevního tlaku téměř nikdy se nepoužije alfa 1 antagonista, protože vede k opravdu velmi silnému poklesu krevního tlaku, zablokuje jakékoliv kontraregulační mechanismy, způsobí velkou tachykardii, způsobí prostě spoustu problémů. Takže alfa 1 antagonisté se většinou používají až při život ohrožujících hypertenzních krizích, když potřebujeme rychle ten tlak prostě snížit, protože jinak hrozí třeba krvácení do mozku nebo selhání srdce nebo něco dalšího. Jo, ale to znamená, jenom abyste věděli, že alfa 1 antagonisté opravdu povedou k výraznému, rychlému snížení krevního tlaku, ale používají se ve velmi specifických případech. Není to ten běžný lék na vysoký krevní tlak, který třeba spousta lidí bere. Když se podíváme na alfa 2 receptory, tak u alfa 2 receptorů jsme si řekli co? Co je jejich funkcí? Jsou inhibiční, dobře. Určitě. A já jsem říkal, že většinou jsou na velmi specifickém místě exprimovány. Jsou teda v centrálním nervovém systému. Jsou to presynaptické receptory. To znamená, že jejich aktivace způsobí snížení vylití toho neurotransmiteru, čili v tomto případě adrenalinu, noradrenalinu, do synaptické štěrbiny. My teda můžeme farmakologicky použít agonisty na alfa 2 receptorech právě k tomu, abychom utlumili tu signalizaci pomocí adrenalinu, noradrenalinu v centrálním nervovém systému. To se u zvířat používá často jako sedativum, to znamená k tomu, aby to zvíře
utlumilo. Ale u člověka se používá jeden, který se jmenuje klonidín. Je to teda agonista. Klonidín. A ten se taky používá na snižování krevního tlaku. Působí centrálně, protože některá ta centra pro řízení krevního tlaku jsou v centrálním nervovém systému, v hypotalamu a jinde. A používají adrenalin, noradrenalin, používají adrenergní receptory ke své signalizaci. Takže my můžeme podat ten klonidín, ten utlumí v centrálním nervovém systému tu signalizaci pomocí těchto dvou katecholamínů a tím to vede kromě jiného ke snížení krevního tlaku. Takže to je centrálně působící antihypertenzivum. Zase se nepoužívá úplně běžně, používá se v nějakých specifických případech, kde třeba jiné léky nepřichází v úvahu. Ale je to takový docela zajímavý mechanismus, kde aktivací presynaptického receptoru utlumíme tu signalizaci dál. Tak a než se dostaneme dál, tak si mám 4-minutovou přestávku, protože jsem nějak na to zapomněl. Tak pojďme dál. Máte někdo nějaký dotaz k té první části? Blokujeme vyplavání katecholamínů a když se na tom omamuje, oblubuje, tak proč to nefunguje? Jo, to je dobrá otázka, nevím. Myslím, že u toho klonidínu je taky nějaký vedlejší sedativní účinek, který asi není tak jako výrazný, ale si myslím, že to je otázka spíš dávky, než čehokoliv jiného. Tak, ano. Toho kokainu, toho dvojího účinku, ano. Se prvně začal používat kokain právě jako anestetikum, tak ve stejné době se používal i jako právě povzbuzovat. Tak on se synteticky nějak upravoval, nebo jako, že se už v té době, kdy se to poprvé začal používat, asi tam byla nějaká úprava? Kokain, nebo respektive koka jako taková, tak se používá od nepaměti, že jo, ty původní kultury americký, středoamerický, prostě používali, pokud vím, určitě jako stimulans, že jo, lístky koky se tam pořád do dneška žvíkají, dělá se z nich, jestli jste někdo byli v Jižní Americe, tak tam běžně dají koupit lístky koky normálně na trhu, dělaří se z toho čaj a tak. To znamená, kokain jakožto stimulans byl používán od nepaměti a myslím si, že ho používali určitě i jako lokální anestetikum. Když pak přišel do Evropy, tak se taky používal na obě dvě ty věci a dlouho se používal úplně legálně jako stimulans, že jo, spousta prostě významných lidí prostě brali kokain jako úplně běžně jako stimulans. Takže tyhle ty dvě věci vždycky fungovaly společně. Akorát pak ty stimulační účinky kokainu byly považovány za natolik nebezpečné, aby byly nelegální, takže tohleto použití kokainu přestalo být, ale jako lokální anestetikum se pořád ještě někde používá, protože má nějaké svoje výhodné vlastnosti. Takže tehdy se ještě nic jako nemodifikovalo. Až pak v nějakých 20., myslím, 30. letech se začaly syntetizovat nové molekuly, které měly ten anestetický účinek, ale neměly ten stimulační účinek, aby se třeba právě obešly nějaké problémy se závislostí. A tak. Tlumivě to nepůsobilo? Jo, anesteticky. To jsou prostě, jakoby se dalo si říct, to jsou prostě dva úplně odlišní účinky té molekuly. Jo? Na jednu stranu se celá ta molekula váže na napětě vyřízené sodíkové kanály a blokuje, ale na druhou stranu se váže taky na dopamínový transportér v neuronech, to je ten reuptake dopamínu, kde způsobí ten stimulační efekt. To prostě, popravdě řečeno, všechny látky, které do sebe dostanete, mají vždycky víc než jeden účinek. To, že vám řeknou, tenhle ten lék působí na XY, je pravda, ale on zároveň působí na 50 dalších věcí, akorát to už nikdo nikdy jako úplně neskoumá. Tady se to ví, protože to jsou dva velmi odlišné jako účinky, jo, ale prostě ta molekula má víc než jeden účinek. No. Jo, ale dají se nasyntezovat molekuly, které mají jenom jeden z nich. Tak jo, ještě někdo se tady hlásil? Ne? Ne. Tak, když jsme u těch adrenergních receptorů, tak půjdeme dál po té řadě, tak jak tam je. A když se dostaneme k receptorům beta 1 adrenergiím, tak jsme si u nich říkali zase, co, že je taková jejich významná funkce, nebo kde hodně jsou, kromě v centrálním nervovém systému. Jsou v srdci, zejména v převodním systému a v těch centrech vzniku vzruchů.
A aktivace beta 1 receptorů, čili agonismus na beta 1 receptorech, způsobí zvýšení srdeční frekvence a zesílení srdečního stahu. To znamená, to srdce začne pumpovat víc krve. A to z hlediska systémového povede k čemu? Srdce pumpuje víc krve do toho oběhu. Zvýší se krevní tlak. Přesně tak, zvýší se krevní tlak, jo? Protože jeden z parametrů, který určuje krevní tlak, je, jak moc krve za minutu napumpuje krev do toho systému. To znamená, když zvýšíme srdeční frekvenci, zvýšíme sílu stahu, tak zvýšíme krevní tlak. Proto beta 1 agonisté jsou používány tam, kde to srdce nebije dostatečně a tím pádem nedokáže dosáhnout dostatečně velkého krevního tlaku. To znamená, u nějakého akutního srdečního selhání, tak můžeme být beta 1 agonisty, jako je třeba dobutamín nebo isoprenalin. To jsou látky, které se používají opravdu jenom v akutní, intenzivní medicíně, kde dojde k akutnímu selhání srdce, tak nějakou dobu můžeme to srdce vybičovat k tomu, aby teda fungovalo, aby zásobovalo ty orgány dostatečně krví a udržovalo dostatečný krevní tlak. Samozřejmě dlouhodobě, pokud to srdce je nějakým způsobem poškozené, tak to nefunguje a to srdce postupně začne selhávat úplně. Buď se to musí řešit nějakými jinými léky, anebo nějakou invazivnější metodou. Takže tohle jsou léky na v uvozovkách posílení srdce, ale opravdu jenom ve velmi intenzivním krátkodobém použití, kde to srdce ještě jako vybičují k většímu výkonu. Naopak beta 1 antagonisté logicky se budou používat na snížení krevního tlaku, tím, že sníží srdeční frekvenci, sníží tu sílu stahu. A ty beta 1 antagonisté patří do skupiny látek, do skupiny antihypertenziv, kterým se říká beta-blokátory. Možná zase někdo z vás už jste slyšeli tady o téhle skupině, beta-blokátory. Ty beta-blokátory, existuje jich několik podskupin. Ty úplně čisté beta-1 blokátory, beta-1 antagonisté, těch existuje taky několik. Já jsem tam, myslím, uváděl atenolol. Většinou je poznáte podle toho, že končí na olol, atenolol, propranolol, timolol, to je jich celá řada. Tak atenolol je opravdu čistý beta 1 antagonista a funguje tak, jak jsme si řekli, zablokuje ty beta 1 receptory, sníží srdeční frekvenci, sníží srdeční výdej a tím pádem sníží krevní tlak tam, kde je nadměrně vysoký. Ty beta blokátory obecně se taky používají jakoby psychologicky, protože když má člověk trému nebo je nervózní, tak mu začne bušit srdce, čistě normální stresovou reakcí. A to u některých lidí, kteří jsou hodně trémisti, tak vede ještě k větší trémě, ještě většímu bušení srdce, až třeba se můžou dostat úplně jako paralýzy z toho, že něco musí dělat. Takže někdy se ty beta-blokátory v podstatě by se dalo říct zneužívají na takzvané uklidnění, ale není to vůbec uklidnění, je to jenom to, že sice člověk je pořád nervózní, ale nebuší mu to srdce, protože zablokuje beta 1 receptory a tím pádem to srdce nedostává ty signály, které by mělo dostávat. A to pro některý lidi je příjemnější situace, než když jim to srdce buší. Samozřejmě si dovedete představit, že takovýhle zásah do fungování regulace srdce může být problematický a je tam opravdu potřeba dobře vychytat tu dávku, protože jinak zase to může vést k nějakému omdlívání a tak dále, kde dochází k velkým poklesům krevního tlaku. Takže rozhodně bych nedoporučoval s tím příliš experimentovat. Atenolol je selektivní beta 1 antagonista, selektivní beta blokátor. Ale ta nejstarší generace beta blokátorů byla neselektivní. Ti blokovali všechny beta receptory. Jo, respektive fungovali jako antagonisté všech beta receptorů. Tenhle je selektivní. Propranolol, což je jeden z těch nejstarších beta blokátorů, je neselektivní beta blokátor. U neselektivního beta blokátoru si asi dovedete představit, co to může způsobit za problém. Pokud je neselektivní a je antagonistou na všech beta receptorech, tak je taky antagonistou na beta 2 receptorech. A ty beta 2 receptory jsme si říkali, že jednak jsou na hladkém svalstvu cév, kde vedou k jejich roztažení, tam, kde to potřebujeme, ale, a to jsme si moc neříkali, jsou taky na hladkém svalstvu bronchu, bronchiálního stromu v plicích.
To znamená, tam způsobí relaxaci bronchů, aby se dostávalo víc vzduchu do plic. U lidí, kteří trpí astmatem, dochází ke kontrakci těchto hladkých svalů a naopak používáme beta 2 agonisty, abychom roztáhli ty bronchy. To znamená, kdo z vás buď máte astma nebo znáte někoho, tak mají takový ty inhalátory, že když začne přicházet ten astmatický atak, tak použijí beta 2 agonistu, aby zrelaxovali ty svaly a tím pádem, aby ten astmatický atak přešel. Když máme neselektivního antagonistu beta receptorů, tak může způsobit u lidí, kteří mají astma, astmatický záchvat, protože vlastně jdeme proti tomu signálu, který způsobuje relaxaci těch bronchů a může to vést naopak k astmatickému záchvatu. Já to řeknu ještě jednou, možná z jiné strany. Beta 2 receptory jsou zodpovědné, jejich aktivace je zodpovědná za udržování normálního průsvitu bronchů v plicích. Pokud zablokujeme ty beta 2 receptory, tak u citlivých lidí, kteří třeba trpí astmatem, to může vést bronchokonstrikci a tedy k zahájení astmatického záchvatu. Proto u lidí s astmatem nebo s chronickou obstrukční chorobou plicní, kde je nějaký podobný problém, jsou lepší ty selektivní beta blokátory. U jiných pacientů, kteří s tím mají problém, se klidně můžou použít ty neselektivní k tomu, aby se snížil jejich krevní tlak. Teď nevím, jestli jsem neřekl moc věcí naraz, jestli jsem vás trošku nezmátl. Jenom zvedněte ruku, jestli to bylo jasné, co jsem teď řekl. Super. Tak jo. Ještě k těm beta-blokátorům řeknu jednu věc. Když jsme včera v té druhé přednášce si říkali o všech těch různých typech agonistů, antagonistů a parciálních agonistů a tak dále, tak máme také parciálního agonistu na beta-receptorech, který se jmenuje, a to vždycky vyvolá zábavu, který se jmenuje pindolol. Pindolol, což je od toho, že obsahuje indolové jádro. Pindolol je tedy parciální agonista na beta receptorech. Není to tedy antagonista, ale je to parciální agonista. Jaké to má výhody? No, výhody to má takové, že když použijeme toho úplného antagonistu, tak v podstatě zablokujeme jakoukoliv možnost těla, aby využilo tu regulaci krevního tlaku skrz srdce. Když podáme ten beta-blokátor v dostatečně velké dávce, tak tělo, centrální nervový systém, nervy prostě nemají jak to srdce povzbudit k větší činnosti, když je to potřeba. Typicky je to tak, že když třeba sedíte nebo ležíte, tak ty hydrostatické tlaky v těle jsou nějaké. Jo? Když si stoupnete, tak najednou spousta té krve se přesune vlastně do nohou. Logicky, protože ten hydrostatický tlak, když se postavíte, je mnohem větší a tlačí tu krev, nebo tlačí, no, prostě ta gravitace táhne tu krev dolů. V téhleté situaci většina z vás, když vstane, tak nemá žádný problém, protože to tělo vycítí, že klesá krevní tlak, protože ta krev se přesunuje dolů a nastartuje srdce, aby začalo rychleji bušit a tím pádem celo se to všechno vyrovná a ničeho si ani nevšimnete. Když ale podáte beta-blokátor tomu člověku, tak když bude vstávat z té židle, tak to tělo nemá jak povzbudit to srdce, aby začalo víc být, aby vyrovnalo ten krevní tlak. A dochází vlastně k hypotenzi, ke snížení krevního tlaku, které se říká ortostatická hypotenze, protože to vlastně je při změně pozice. A to je problém, protože člověk může omdlít a může si prostě ublížit. Ten parciální agonista je dobrý v tom, že, a to jsme si říkali, že v nepřítomnosti té signální molekuly se chová jako agonista. To znamená, když tam žádný signál není, tak on bude udržovat tu srdeční činnost na nějaké vlastně pořád dostatečně vysoké úrovni. Ale naopak, když by toho adrenalinu, noradrenalinu bylo příliš moc, kdyby ta stimulace srdce měla být příliš velká, tak tu stimulace sníží. Takže oproti čistému antagonistovi, který by mohl snížit tu srdeční činnost příliš, řekněme v některých situacích, tak ten pindol v podstatě jenom jakoby vyrovná. To znamená, tam, kde by byla příliš snížená, tak ji trošku zvýší, a tam, kde by byla příliš zvýšená, tak ji trošku sníží. A když si vzpomenete, jak jsme si kreslili tu křivku té účinnosti na receptor v případě mixu agonisty a parciální agonisty, tak to dává snad nějaký smysl. Tak tohle je ilustrace toho, že se to opravdu používá reálně v medicíně. Tak.
proti vysokému krevnímu tlaku, ale můžeme zasahovat ještě úplně jinými způsoby. Můžeme totiž působit přímo na ten hladký sval. Doteď jsme se zabývali nějakou regulací pomocí nějakých signálních molekul, jako jsou adrenalin, noradrenalin a tak dále. Ale můžeme taky zapůsobit přímo na ten hladký sval a zrelaxovat ho. Tuhle tu funkci, tenhle ten účinek, mají dvě skupiny antihypertenziv, dvě skupiny léků proti vysokému krevnímu tlaku. Ty první z nich se jmenují blokátory kalciových kanálů. Blokátory kalciových kanálů. No, jak fungují? Je to asi celkem jasné. My jsme si říkali, když jsme se bavili o stahu hladkého svalu, že k tomu, aby se hladký sval stáhl, tak potřebuje poměrně hodně externího vápníku, který se tam dostává skrze plazmatickou membránu. Část je určitě z endoplazmatického retikula, potřebuje hodně vápníku zvenku. Tenhle ten vápník tam prochází kalciovými kanály, nebo vápníkovými kanály, většinou napěťově řízenými, ale není to úplně nutnost. A ty můžeme zablokovat, když zablokujeme, tak tím pádem zablokujeme tu možnost, aby se ten hladký sval stáhl. Tady nás samozřejmě zajímá hladký sval krevních cév, ale ono to bude plus minus fungovat u všech hladkých svalů. První látka, kterou jenom chci, abyste znali, která je jedním z typů blokátorů kalciových kanálů, je nifedipín. Nifedipín, který patří do skupiny dihydropyridinů. A je to zase v tom názvu, protože za starých dobrých časů oni vždycky nějakou tu strukturu toho schovali do toho názvu. Takže to dipy znamená dihydropyridin. Je to chemický dihydropyridin. Proč vám tohle zdůrazňuju, tu chemickou strukturu? Protože si vzpomenete, že jsme se bavili o nějakých dihydropyridinových receptorech. Co jsou dihydropyridinové receptory? Nebo v jakém kontextu jsme se o nich bavili? Kostrním svalu a co dělají? Dobře, jo, takže jsou nějakým způsobem důležité pro kontrakci nejenom kostrního svalu, taky srdečního svalu a taky hladkého svalu. A ty dihydropyridinové receptory nejsou nic jiného, než napěťově řízené vápníkové kanály, na které se váže látka, jako je třeba nifedipín. To znamená, nejdřív tady byl nifedipín, nebo nějakýho předchůdce, který je dihydropyridin, pak objevili, na co se váže, tak řekli, aha, to je dihydropyridinový receptor, a pak zjistili, že to je vápníkový kanál. Takže ten divný název dihydropyridinový receptor vznikl z toho, že nejdřív byly nasyntetizovány ty dihydropyridiny a pak se zjistilo, že působí tady na tenhle konkrétní vápníkový kanál. Jinými slovy, když použijeme ten dihydropyridin, který zablokuje ty napěťově řízené vápníkové kanály typu dihydropyridinového receptoru, tak u kosterního svalu se nestane v podstatě vůbec nic, protože tam ten převod z toho dihydropyridinového receptoru na ten rianodinový, jak správně kolega řekl, je způsobený tím, že jsou fyzicky propojené. To znamená, když zablokujeme ten por, tak je to úplně jedno, tak se nic neděje, tak se pořád otevře ten kanál v endoplazmatickém retikulu a dostatek kalcia se vyleje. U srdečního svalu už to tak úplně jisté není, protože u srdečního svalu jsme si říkali, že tam není žádné fyzické propojení, že tam potřebujeme, aby troška vápníku prošla dovnitř a ta potom otevře ty rianodinové receptory typu 2. A máme dostatek vápníků na kontrakci. To znamená, nifedipín a některé další blokátory kalciových kanálů budou působit na srdce, budou snižovat jeho frekvenci a budou snižovat sílu stahu. A to jsme si řekli, že způsobí snížení krevního tlaku. Nicméně to největší působení těch blokátorů kalciových kanálů je na hladké svalstvo cév. A tam povedou opravdu k relaxaci a ke velmi, v některých případech velmi prudkému snížení krevního tlaku. Že blokátory kalciových kanálů působí jak na srdce, tak hlavně na hladké svalstvo cév tady tímhletím mechanismem. Jo? Takže zase to, že jsem vám říkal o dihydropyridinových receptorech a o tom, proč kontrakce u kosterního svalu, srdečního svalu a hladkého svalu se liší, tak je to proto, abyste rozuměli, proč nifedipín bude mít nulový účinek na kosterní sval
bude mít trochu účinek na srdce a bude mít velký účinek na hladké svalstvo. Těch blokátorů kalcových kanálů existuje celá řada a ne všechny patří do té skupiny dihydropyridinů, takže existují také benzotiazepíny a nějaké další skupiny. Tou druhou skupinou přímo působících antihypertenziv, to znamená těch, které přímo působí na hladký sval, jsou donory oxidu dusnatého. Oxid dusnatý, když si vzpomenete, jednak je produkován tady v endotelu po nějaké nervové stimulaci pomocí NO syntáz. Je to malá molekula, takže difunduje do hladkého svalu a v tom hladkém svalu způsobí relaxaci. Jak způsobí relaxaci, věděl by někdo? Co se děje? Oxid dusnatý přijde do buňky. Aktivuje guanila cyklázu rozpustnou, ta tady vytváří CGMP. Aktivuje proteinkinázu G. A ta fosforiluje lehký řetězec, výborně, lehký řetězec myozínu, ale fosforiluje ho jinde, než ta kináza lehkého řetězce myozínu, kterou potřebujeme ke kontrakci a tím zabrání kontrakci. To znamená, zablokuje to fosforilací na jiném místě toho lehkého řetězce. No a proto my můžeme použít látky, které uvolňují buď přímo nebo nějak nepřímo oxid dusnatý a které můžou způsobit zase velmi rychlé snížení krevního tlaku skrze relaxaci. Tou nejrozšířenější skupinou takovýchto látek jsou nitráty. Takže pokud jste někdy slyšeli o nitroglycerínu, že se používá na léčbu angina pectoris nebo něco dalšího, ale existuje jich celá řada, tak ty nitráty, jako je třeba izosorbit, mononitrát, izosorbit, nitrát a tak dále, tak nitráty jsou nějakým metabolismem v těle přeměněny na oxid dusnatý, který způsobí relaxaci těch cév. Třeba těch koronárních cév v případě teda angina pectoris. Že tam patří jedna skupina, která se jmenuje nitroprusid sodný, což je hrozně zajímavá látka, protože to je komplex, železa, který má na sobě kyanoskupiny a jednu molekulu oxidu dusnatého přímo na tom a ten se může taky použít k velmi rychlé infuzi, k tomu, aby příliš vysoký krevní tlak, aby se rychle snížil. Tak ještě mám tady nám nitroprusid sodný. Máte nějaké dotazy těm antihypertenzívům? Já vynechávám všechna ta antihypertenzíva, která působí nějakým mechanismem, o kterém jsme si ještě neříkali. Jo, protože ta nejrozšířenější antihypertenzíva, která používá nejvíc lidí, nepoužívají žádný z těchto mechanismů, ale působí přes tím, že vlastně inhibují signalizaci přes látku, o které jsme si ještě neříkali. Takže to zatím nechme stranou. Nějaké dotazy? Pokud ne, tak v podstatě to, co by nám teď ještě zbývalo, je celá oblast psychofarmakologie nebo neuropsychofarmakologie. To znamená všech těch léků, které opravdu zasahují do signalizace uvnitř centrálního nervového systému a jsou používány na léčbu nějakých psychických onemocnění. Ta velká psychická onemocnění, o kterých se budeme bavit, ale dneska jenom velmi, velmi stručně, ale příští rok si o nich řekneme mnohem detailněji, jsou psychózy, zejména schizofrenie a depresivní onemocnění. Nebo celý ten komplex deprese. Poruch nálady. U té schizofrenie já už jsem trošku naznačil, že je tam jeden nervový okruh, který je velmi důležitý a který je narušen, nebo který se jehož narušení je považováno jako hypoteticky za možnou příčinu nebo jednu z příčin. A který okruh to byl? Vzpomene si někdo? Byl to dopaminový okruh a který z nich? Mezokortikální, výborně. Čili na základě nějakých zkoumání za posledních 50 let, řekněme, se předpokládá, že ten mezokortikální okruh tam hraje nějakou roli.
Jak se na to přišlo? No přišlo se na to zase úplně opačně, než byste si mysleli. Nebylo to tak, že nejdřív se zkoumalo, co způsobuje schizofrenii, zjistilo se, že to je mezokortikální okruh, že je dopaminergní, tak si řekli, aha, tak vymyslíme nějaké léky, které budou působit proti dopamínu, abychom tohleto vyléčili. Stalo se to úplně opačně, nejdřív byly syntetizovány nějaké látky, o kterých se vůbec ani nevědělo, že působí proti dopamínu, jsme někde na začátku 50. let, na konci 40. let, nasyntetizovali úplně nějaké chemikálie, o kterých si mysleli, že jsou to antihistaminika původně, ale pak zjistili, že jsou docela dobré v uklidňování pacientů, že když je podají, tak ti pacienti jsou takový jako sklidnění a prostě tak jako víc v pohodě. Takže, protože v té době si ještě nikdo nelámal hlavu s nějakou jako velkou etikou, tak to prostě začali zkoušet na všechno možné a poslali to svým kolegům, chtěl jsem říct kolegům a kolegyním, ale v té době hlavně kolegům, do psychiatrických nemocnic, a aby to vyzkoušeli na agitovaných pacientech s psychózou. A když jim dali tyhle ty léky, tak opravdu zjistili, že sice to jakoby tu psychózu nevyřeší, ale že ti pacienti jsou méně agitovaní, jsou klidnější, třeba si vytvoří nějaký odstup od těch některých svých bludů, halucinací a tak dále. A takhle vznikly látky, kterým se dneska říká antipsychotika. Tehdy se jim ještě říkalo neuroleptika, nebo velké tranquilizéry se jim říkalo, čili velká uklidňovadla. Až mnohem později se zjistilo, že jsou to látky, které blokují dopamínové receptory, jsou to antagonisté na dopamínových receptorech. A teprve na základě toho se vytvořila teorie, aha, tak když ty léky, které jako působí proti té psychóze, dělají něco s dopamínem, tak asi ten dopamín bude mít něco společného s tou schizofrenií nebo s tou psychózou. Takže ta příčinnost, nebo respektive ten vývoj té hypotézy tady jde od léků směrem k hypotéze o příčině, nikoli naopak. A to je docela častý proces, který v medicíně nastává. Že nejdřív máme lék, který nějak funguje, a pak o 40 let později vůbec zjistíme, proč a co a jak. Čili většina antipsychotik dneska používaných, takzvaných typických, jsou antagonisté dopaminových receptorů a ty nejúčinnější v uvozovkách jsou antagonisté D2 receptorů. D2 receptorů, takovým typickou látkou, která je čistým antagonistou D2 receptorů, je antipsychotikum, které se jmenuje haloperidol, vysoce účinný. Proč o tom takhle mluvím? Pokud jsme si řekli, že nějaká hypotéza je, že schizofrenie je způsobena nějakým narušením toho mezokortikálního okruhu, tak my, když podáme látku, která blokuje D2 receptory nebo obecně dopaminové receptory, tak je nezablokujeme jenom v tom mezokortikálním okruhu. Tak je zablokujeme ve všech těch okruzích, které jsou dopaminergní. A tohle vám vysvětlí, protože už teďka znáte všechny ty 4 okruhy, tak vám to vysvětlí ty nežádoucí účinky, které antipsychotika mají. Takže třeba zvyšují sekreci prolaktínu. Protože prolaktin inhibiční hormon je dopravy dopamín a když zablokujeme ty dopaminové receptory, tak se zvýší sekrece prolaktínu, což může způsobovat velmi nepříjemné vedlejší účinky, zvětšení prsů i u mužů a tak dále, laktaci, a je to extrémně nepříjemný vedlejší účinek. V nigrostriatální dráze, když zablokujeme ty dopaminové receptory, protože jak říkám, to antipsychotikum se neptá, kde co zablokuje, že to neví, jo? Zablokuje všechno, tak v nigrostriatálním systému to blokáda dopaminových receptorů způsobí co? Může způsobit svalový třes, ano, a naopak taky tu svalovou stuhlost, respektive neschopnost iniciovat pohyb, a říkáme tomu parkinsonský syndrom. Není to Parkinsonova choroba, která je způsobená nějak jinak, ale vypadá to úplně stejně a jmenuje to parkinsonský syndrom. Další vedlejší účinek toho těch antipsychotik. Jo, tak zase ilustrace toho, proč jsem vám říkal ty 4 různé systémy dopaminergní, protože pak, když to složíte dohromady, tak víte, jak nějaký lék, který začne zasahovat do dopaminergní neurotransmise, může způsobit vedlejší účinky. Poslední věc, kterou jenom řeknu dneska ještě, je velmi krátce k těm depresivním syndromům, k depresi. Tam v dnešní době tím nejpoužívanějším lékem na celém světě jsou léky, které inhibují zpětné vychytávání serotoninu. Jsem si říkal, že serotonin, hlavní způsob, jak se zastaví jeho signál, je ten, že je zpětně vychytáván do toho presynaptického neuronu a znova použit pro signalizaci. Existují teda látky, které blokují ten transportér pro serotonin a tím pádem umožňují, aby serotonin zůstal v té synapsi mnohem déle a tím posilují signál, ten serotonergní signál, a dneska se tyhle léky používají na léčení deprese.
tyhle ty takzvané SSRI, neboli selektivní inhibitory zpětného vychytávání serotoninu, selective serotonin reuptake inhibitors, jsou používány opravdu miliony, stovkami milionů lidí na celém světě, ale v odborném tisku zuří už několik let, skoro bych řekl dekádu, velká debata o tom, jestli vůbec účinkují lépe než placebo. Protože byly udělány nějaké velké metastudie, které ukazují, že u lehké a střední deprese zřejmě ty SSRI nepůsobí lépe než placebo. Teď pak zase byla další metastudie, která říkala, ale jo, působí, ale evidentně ten účinek není příliš rozdílný od placebo. Pozor, když říkám, že nepůsobí více než placebo, tak to vůbec neznamená, že nepůsobí vůbec. Protože u lehké a střední deprese placebo působí velmi dobře. Placebo, všichni víte, co je? Jo? Lék, který neobsahuje účinnou látku, ale podává se, jako by obsahoval účinnou látku. A u střední a lehké deprese placebo až u 60% pacientů vede k významnému zlepšení. To vůbec neznamená, že deprese neexistuje a že to je jenom vymyšlené. To vůbec není pravda. Ale ty nejpoužívanější léky zřejmě nepůsobí výrazně lépe než placebo. Já už jsem trochu říkal, že ta celý koncept deprese, jak to celé funguje, je komplikovaný, ale na to úplně dneska nemáme čas. Tak, nějaké akutní dotazy v tuhle chvíli? Pokud ne, tak doufám, že vás to úplně nezahltilo a že jste v tom našli třeba nějaké zajímavé věci, které vás budou motivovat k tomu se to naučit a zapamatovat si to potom pro budoucí klinické použití. Tak jo, díky.